Dobré odpoledne, milí přátelé. Vracíme se opět k cyklu o radosti. A dnes bych vám ráda pověděla něco o tom, abyste si uvědomili, že jste vlastně dospělí děti současně. Všechny děti, dokud vy jim nezakážete něco darovat, umí dávat i brát úplně se stejnou samozřejmostí. Pro některé z vás je dnes snaží dávat, protože si myslíte, že braní je znak sobectví. Pak jste také slyšeli, že dávání je jedna ze ctností lidských. Dáváte, protože vás to povznáší ve vašich vlastních očích. Proto i rádi poučujete, protože i to je druh dávání. Dávání vlastně informací. Většina z vás velmi rádi pomáháte, ale nedej bože, kdyby někdo chtěl pomoci vám. Musíte světu stále ukazovat svou sílu, svou slabost stále ještě skrýváte. Svou chytrostí, svým vzděláním, šikovností, umem nebo i majetkem, tím vším chcete druhé dovést k závislosti na vás, protože si tím chcete zajistit moc a kontrolu nad ostatními. Jen tak vy se při nedostatečném sebevědomí můžete cítit silný. Když víte vše nejlépe, vše umíte, dáváte ostatním jasně najevo, že vy se od nich nemáte čemu naučit a že se oni musí stále učit jenom od vás. Při tomto vašem postoji, když se oni učit nechtějí, nesmíte se pak divit, že zkrátka od vás raději odcházejí, protože vám nemají co nabídnout. I moudrý člověk se učí neustále. A právě od těch, které má společnost za hlupáky, nebo ještě lépe jenom od nich. Jednou úplně z nejtěžších lekcí ve vztahu, ale i v životě, je naučit se přijímat. To vaše dávání tím totiž musí být vyrovnáno, abyste se vy vůbec mohli ocnout v harmonii. A umět přijímat znamená i nechat vstoupit do svého života něco nového, včetně nových informací, což vlastně zavání s novým životním postojem, s novými životními zkušenostmi někoho jiného a v podstatě jenom to přijmout tak, aby mě to dokázalo obohatit. Měli byste umět ke svým názorům přijímat i názory ostatních, čímž se pak rozšiřují vaše obzory. Bojíte se, že vám někdo nabourá vaše jistoty, tak raději názory ostatních zamítnete. Pokud chcete vstupovat do partnerství nebo do manželství, musíte se toto naučit úplně ze všeho nejdřív. Za nutkavou potřebou stále lidi obdarovávat skrýváte vlastně svou méněcennost, protože dáváním si připadáte lepší, než ve skutečnosti jste. A tento pohled na vás
chcete zprostředkovat i druhým. Čím více se předvádíte, tím hůře jste na tom sami ve vztahu k sobě a doufáte, že si toho nikdo nevšimne. Uvěřili jste, že si vůbec nezasloužíte lásku, že ve skutečnosti nejste dost dobří, abyste si vůbec udrželi partnera. Používáte partnerství taková, že v nich zažíváte muka, že si docela oddechnete, když váš partner se sám rozhodne od vás odejít. Když jste schopni přijímat, je to v pořádku. Když však nejste schopni přijímat, nemůžete ani dávat. Nemůže do vašeho života vstoupit nic nového, tudíž se sami přestáváte vyvíjet. Vy byste měli nalézt v sobě to, v čem jste dobří, a pak to začít sobě i světu ukazovat. Pro ostatní lidi platí, aby dovolili ostatním být alespoň v něčem lepší, než jsou oni sami. Pro vás platí přesně pravý opak. I v partnerství platí, že partner může dávat, jen když zároveň dokáže brát. Když vše odmítáte, chcete ho zahanbit a dokázat mu, že vy jste lepší než on. Musí tam být rovnováha v braní a dávání, nejen ve vás, ale také mezi vámi a partnerem. Měli byste vidět, že váš život není nic jiného než hra a že kulisy vašeho života jste si vybrali ještě dlouho před svým zrozením, protože jste moc dobře věděli, co se tady chcete učit. Váš každodenní život si vytváříte vy sami a záleží jenom na vás, z jakého úhlu pohledu tento život vy chcete vnímat. Vy určujete, zda je váš život báječný nebo úplně všední, podle toho, zda vy už jste báječní lidé, nebo zatím šedivé myši. To, co vám v životě chybí, tam musíte dodat vy sami. Nikdo jiný to za vás neudělá. Možná vás váš život začal nudit. A vy si myslíte, že je nutno změnit herce vedle vás. Nedělejte to. Napište jenom nový scénář pro vaši stávající hru a ujměte se tohoto scénáře. Vneste do života ztracenou legraci, zábavu, uvolnění, nové nápady. Nesmíte ale ztratit lásku, pozornost a úctu vůči sobě i vůči partnerovi. To, jestli vám váš partner připadá báječný nebo nesnesitelný, je jenom váš úhel pohledu na něj. Takže je to vždy o vás a nikdy ne o něm. On vždycky jenom je. Dá se říci, že to, co nejvíc chybí ve vztazích mezi lidmi, je uznání hodnot druhého člověka.
měli byste denně dávat partnerovi i skutky najevo, jak moc si vážíte vůbec jeho pouhé přítomnosti. Měli byste ho ujistit, že dle vás je místo jenom pro něj, že si vůbec neumíte představit, aby vedle vás byl někdo jiný. Když on snímá tuto výjimečnou roli ve vašem životě, obrovsky mu to pomáhá a tuto roli bude velice rád hrát a s velkou chutí. Zaštítí vás ve vašem životě tak, že bude rád stát i na vaší straně. Když si ovšem necháte otevřená vrátka a při každém nedorozumění budete zmiňovat pištu Hufnagla, nemá žádný důvod, aby s vámi déle zůstával, protože cítí, že si ho vůbec nevážíte. Nikdy nejde o to, co pro vás partner dělá. Nejvíce důležité je, že vy si všímáte toho, co vše on dělá, a že to neberete jako samozřejmost. Jde o uznání. Uznání toho, jak je pro vás důležitá už pouhá přítomnost toho druhého, když vám věnuje svůj čas. Toto uznání je v podstatě energie, která se dotkne každé buňky jeho těla a naplní ji energií, která proudí od vás k partnerovi. Tento druh prožitku se nedá vůbec v partnerství ničím nahradit. Činí vás život bohatým, přináší uspokojení a velké uspokojení vám oběma. Pokud si však myslíte, že by měl partner pro vás dělat víc, podívejte se na vaše požadavky jeho očima. Zda je toho vůbec schopen. Když sdílí s vámi vaši bolest, prochází s vámi vašimi smutky a nemocemi, unese vaši pravdu, převezme za vás na chvíli otěže, když vy klesáte pod tíhou života, pak váš vztah má obrovskou šanci na přežití. Pokud se navíc chce ještě vedle vás po vašem boku vyvíjet, což znamená jen transformovat energii prvotních strachů skrze všechny bouře, kterými každý vztah musí projít, pak sami sebe považujte za nejšťastnějšího člověka na světě, že jste si dokázali takového partnera k sobě vůbec přitáhnout. Máte-li vedle sebe takto báječného člověka, nezbývá vám totiž pak nic jiného, než být také báječný. On je báječný jen proto, že si nebere nic jako samozřejmost, za vše dokáže poděkovat. Vy jste rádi, že on je s vámi, ale stejně tak víte, že on je rád, že zrovna vy jste s ním. Na této úrovni bytí už je vám naprosto jasné, že dostat můžete jenom to, co vy už dokážete sami darovat. Pokud je váš partner nejdůležitější osobou na světě, pak jste pro něj nejdůležitější i vy. Musíte však umět mluvit
a neustále dávat partnerovi najevo, jak je pro vás jeho přítomnost důležitá. Nechte do sebe vstoupit vašeho partnera úplně se vším všudy. Velice vás to obohatí. Klíč k předání této síly je vaše uznání. Uznání se týká toho, že budete vašeho partnera podporovat v jeho zdravých aktivitách, protože víte, že to podporuje jeho osobní vývoj. Dejte mu úplnou svobodu, aby si mohl sám o sobě rozhodovat. Vše, co posiluje vašeho partnera, zároveň posiluje i vás. Radujte se z každého úspěchu vašeho partnera, jako by to byl úspěch váš vlastní, protože z pohledu jednoty mezi vámi není žádného rozdílu. Když vy svého partnera podporujete v jeho úsilí, nemusíte plně souhlasit s tím, co dělá. I když nemůžete zatím plně věřit jemu, neměli byste nikdy přestat věřit v něj. To znamená, že víte, že on sám ví vždycky nejlépe, co má dělat. Z jeho přání učiňte i své přání, pak vám to půjde snadno, partner bude cítit vaši podporu a hlavně to, že je vámi chápán. Bude si jistý, obrátí se na vás i o radu, protože ví, že pro něj chcete vy vždycky to nejlepší. Ví, že se už nepotřebujete dohadovat, handrkovat o nicotnostech. Proto ho konečně začne zajímat váš názor, který bude vycházet z hlouby vaší duše, nikoli jenom z vaší hlavy. Tímto postojem nejen, že pomáháte sami sobě a partnerovi, ale velice to posiluje celý váš vztah. Váš partner potřebuje vaši podporu. Neměli byste být jen věčným kritikem, který každý nápad udusí už v zárodku, už jenom ze strachu, že se bojíte změny. Chcete pak partnera, tak to záměrně udržovat v nízkém sebevědomí, abyste ho mohli vy, abyste vy mohli vedle něj stále vyrůstat. Je to nízké a stejně vám to nedovolí vyrůst. Pokud vy začnete ve vztahu bojovat, pak začnete pociťovat nedostatek energie pro běžný život, protože vás váš vlastní boj zcela vyčerpá. Stavět se partnerovi do opozice vás stojí oba dva spoustu sil a nemáte vlastně důvod v partnerství setrvat. Když vy máte pocit, že vás vztah omezuje, ve skutečnosti jste to vy, kdo omezuje vašeho partnera. Váš partner se cítí omezován, protože vy mu ve skutečnosti blokujete jeho vývoj z obavy, aby vás náhodou nepřerostl. Tím ale také blokujete sebe i váš vztah. Není možný žádný další vývoj. Vytvořili jste nesvobodný vztah, kde se nikdo nemůže cítit dobře, a nikdo se v tomto vztahu nemůže vůbec vyvíjet. Pokud jste už dospěli do moudrosti, víte,
že váš osobní úspěch je vždycky i úspěchem vašeho partnera, neboť jste spojené nádoby a co je vaše, je zároveň i jeho a opačně. Podporujte a rozvíjejte především silné stránky u vašich partnerů. Ty slabé pak sami vyhasnou, když jim přestanete věnovat pozornost. V moudrosti se pak už nedopouštíte onoho velkého omylu, kdybyste ve společnosti si dělali legraci z vašeho partnera, a to jenom proto, aby se ostatní bavili na jeho úkor. Někdy se nerozpakujete vytáhnout pro pobavení společnosti věci z vašeho intimního života a nevšímáte si vůbec, jak to nesmírně vašeho partnera zraňuje. Historky mohou být i vtipné, zdají se být neškodné, ale zveřejňujete obraz života, ve kterém se váš partner vůbec necítí dobře a hlavně ztrácí vedle vás pocit bezpečí. Vaší svatou povinností je v lidech navozovat pocit bezpečí a ne jim tu trošku, která v nich už je, ještě brát. Vašimi historkami nemůžete nikdy navodit blízkost a působí to to, že se vám dotyčný začíná stále víc vzdalovat. I když je to vyjádřeno zdánlivě v legraci, dotyčného to zraňuje. Nekompenzujete vy si takto náhodou to, co vám vaši rodiče dělali v dětství? Že vás vaši rodiče rádi schazovali před ostatními? Vraťte se do vašeho dětství. Podívejte se, zda tento vzorec ve vás opravdu ještě zůstal. Pokud ho najdete, garantuji vám, že toto přestanete ostatním dělat. Až prožijete sami sebe, jak jste se bezmocní cítili, když jste byli jako malé děti. Proč ukazujete na partnera před ostatními ve špatném světle? Potřebujete být litováni, že jste si naběhli? Za partnerovými zády vyzrazujete někdy ty nejintimnější nedostatky, které by měly zůstat jen mezi vámi a partnerem. Tím, že povídáte tyto věci dál, svého partnera zrazujete. Nemůže být mezi vámi už taková důvěra, protože on už neví, co dál může od vás ještě očekávat. Vašim přátelům sdělujete informace, které jsou určeny jen uším vašeho partnera. Chcete-li vést intimní život, musíte intimitu také umět dát. Když nedokážete uchovat tajemství, přestane se vám váš partner svěřovat. Těmito vašimi historkami potřebujete vyzískat obdiv své osobnosti a potvrzení toho, že opět máte pravdu. Potřebujete své přátele získat na svou stranu, i když člověka pro vás nejbližšího tímto činem zcela ztrácíte. Mít lidskou pravdu a dokázat ji lidem vám lásku nikdy nepřinese. Znamená to, že ten druhý ji nemá, aniž by měl možnost se hájit.
potvrzovat si stále jen svou vlastní pravdu za každou cenu vyvolává rozpory a je to začátek vašeho budoucího rozchodu. Takto mluvit o svém partnerovi značí o vás, že si potřebujete vybudovat pozici moci. Láska hovoří řečí úplně jinou. To, co říkáte o svém partnerovi, jsou nepravdivé pomluvy. Je to lidské takto tlachat. Budete-li však přitom pozorně naslouchat sami sobě, zjistíte, že je to celé o vás, nikoli o vašem partnerovi. Že váš partner zase jenom vás tímto způsobem zrcadlí. Přestaňte posuzovat lidi všeobecně. Zároveň ale nepřijímejte bez rozlišování soudy ostatních. Nemluvte špatně ani o bývalých partnerech, jinak vzniknou obavy, že takto jednou budete mluvit i o člověku, který zrovna teď stojí vedle vás. Zaměřte svou pozornost u partnera jen na to pozitivní, co chcete, aby nadále rostlo. Dávejte energii vlastnostem, které se vám líbí. Buďte neustále nadšení a projevujte svoji radost. Neposilujte to, co se vám nelíbí. Budete toho stále méně dostávat, až najednou to ono samo úplně z vašeho života vymizí, protože už to tam nebude vůbec potřeba. Tím, že budete mluvit je o dobrých stránkách svého partnera, váš vztah se posílí a vy sami hlavně se budete cítit šťastně. Děkuji.